Další materiál je prodej bytu číslo 9 na ulici Králova v Tišnově. Poprosím kolegu místostarostu Šikulu o úvod. Tak to je takový, bych řekl, poměrně jednoduchý klasický případ, kdy se uvolnil byt 2+1 v Tišnově na ulici Králova. Komise majetková doporučila radě prodej bytu formou elektronické aukce, vyhlášená cena 1 450 000. Rada města schválila vyhlášení záměru a došlo k elektronické aukci, došlo k vysoutěžení tohoto bytu za 1 630 000. Kupující se stal pan Navrátil z Jamného. A rada doporučuje zastupitelstvu schválit tento prodej na ulici Králova uzavření kupní smlouvy s panem Navrátilem za cenu 1 630 000 plus náklady spojené s prodejem. Díky. Finance budou, tak jak tady bylo už řečeno, budou směřovat na ten účet, který k tomu má zřízený. Děkuju. Pojďme na dotazy. Pan doktor Bábo. Já jsem rád, že ty finance budou směřovat na účet, pokud se to prodá, tak se stane něco snad postavit v budoucnu. Nebudu se opakovat, můj názor znáte, na prodej bytu jsem zásadně proti, ale jen bych chtěl takovou poznámku. Město vyjde vlastně velkou část bytů městských a to má blahodárný vliv na cenu nájemně mého v městě Vídeň. No, proto je tam často nižší než v Praze. Takže tuto funkci může město plnit, že v podstatě jakýmsi způsobem reguluje trh s byty. Takže mi se zdá, jsme na to rezignovali v tomto směru. Takže jenom má poznámka k tomu, co jsem ještě nikdy neřekl. Děkuju za poznámku. Tam se někdo další? Já myslím, že jsme na to nerezignovali, že naopak máme v plánu výstavbu nových bytů, takže nebo aspoň majitele, my se včera s panem Navrátilem na tom dospracují. Zatím se podásím, že dlouhodobě desítky let ten počet bytů se město vlastně má, takže tak nějakých deset nově postavených bytů na to nic nemění. Tak někdo další do diskuze? Není tomu tak? Zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz k materiálu? Nevidím, končuji tedy rozpravu a hlasujeme o tom, že zastupitelstvo města Tišnova schvaluje prodej tohoto bytu. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Takže většinou hlasů schváleno. Děkuji vám.